Ahoj, dneska se podíváme na to, jak se neztratit. A v případě, že se ztratíme, tak jak se zase nalézt. K čemu je dobré vědět, kde se zrovna nacházíte, když vás někdo hledá, když potřebujete přivolat pomoc, když na výletě nechcete ujít o 20 km navíc a ještě přitom bažinami, nebo třeba když potřebujete najít obchod, kde zrovna prodávají tu skvělou mega fajn mikču a je to na druhém konci města. V prvé řadě zkuste někomu zavolat. Pokud jste ve skupině s kámoši nebo třeba s bráchou, nerozdělujte se. Podívejte se kolem sebe, co vidíte. Dá se podle toho poznat, kde zrovna jste. Ve městě zůstaňte na místě. V lese se snažte dojít do civilizace. Než vyrazíte na výlet, tak je dobré vědět, odkud kam jdete. První, co mě napadne, je použít mobil. Osobně doporučuji mapy.cz, protože si tam můžete mapy stáhnout offline a můžete k ním mít přístup odkudkoliv a kdykoliv. A teď jak na to? Jak na to? Šipka mě ukáže, kde zrovna stojím. Já si můžu zadat, kam chci jít. Tak třeba, chcete jít do největšího skákacího centra v Praze. Najdete si adresu, kterou zadáváte jako cílovou destinaci. Vyberete, zda jdete pěšky, autem, metrem, tramvají či taxi a pak stačí zmáčknout tlačítko spustit. A můžete vyrazit za doprovodu slečny s příjemným hlasem, která vám říká, kudy jít. A teď tady pro vás mám jeden takový challenge. Máte 20 vteřin na to, abyste se zkusili lokalizovat. Hejo, a takhle zjistíte, kde jste. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se zase u dalšího videa. Zdar! Počkejte. Stop. A co když nemám signál? Heslo scoutu je buď připraven. Buďte připraveni na to, že nebudete mít signál. A až budete na Wi-Fi, stáhněte si do mobilu mapy offline. Ty fungují všude i bez signálu. A nebo nechte mobil mobilem, protože se vám může vybít třeba baterka. Pojďme to zkusit pěkně oldschoolově. Ve městě je to v podstatě jednoduché. Někoho se zeptejte na cestu nebo najděte infocentrum, kde si vezmete mapu. Všímejte si toho, co máte kolem sebe. Metro, cedule, rozcestníky, autobusové zastávky, velké významné budovy, památníky, nemocnice, radnice nebo třeba rozhledny. A nyní úkol. V infocentru byla milá paní a dala vám tuhle mapu. A vy stojíte tady. Zkuste najít, kde zrovna stojíte. Jsme tady. Máte to tak také? Podle čeho jste se mohli najít? Vidíte název stanice metra? Vidíte, na jaké straně teče řeka? Vidíte, že je tady tramvajová zastávka. Vidíte, že je tady památník. To jsou všechno věci, podle kterých se můžeme zorientovat, kde vlastně stojíme. A co když jste v přírodě? Hledejte silnici. Ta vždy vede k nějaké obci. Na silnici jsou zhruba každých 5 km značky. Ukazatelé směru. Pokud uvidíte turistické značky, jděte po pěšině. Dříve či později narazíte na místo, kde už se zorientujete nebo zeptáte. Když v okolí nevíte cestu ani vesnici, ale narazíte na potok, tak běžte po proudu. Ten vás dovede do civilizace. A pokud narazíte na dráty elektrického vedení, pravděpodobně povedou k nějakému obydlí. Druhá varianta, kdy jdete do přírody vybavení mapou a buzolou, je příjemnější. Mapu rozložte, mrkněte se na měřítko a srovnáte ji podle světových stran. Pojďme si to vyzkoušet v praxi. Šel jsem na výlet a odtud mám tuhle super fotku. Najděte přesné místo, kde jsem stál, když jsem ji fotil. A co když se setmí? Když se ztratíte v noci a nevíte kam jít, najděte velký kopec. Vylezte na něj a vyhlížejte světýlka, což jsou pravděpodobně osvícené domy. Mapu si srovnejte na sever podle hvězdy Severky. Někdy si ji taky říká Polárka. Je to koncová hvězda malého vozu. Kudy dál?
Já nevím, tamhle je polárka, tak bychom mohli jít podle ní. Jako, asi jo. To je lampa. Více než na baterku se spoléhají na své vlastní oči, které se přivyknou tmě a po chvilce vidíte i bez světla. Pokud se v noci dostanete na silnici, je bezpečné být osvětlený a mít reflexní prvky. Pokud máte u sebe mobil, můžete s ním svítit, čímž budete pro řidiče více vidět. Pojďte si zopakovat, co dělat, když se ztratíte. Nerozdělujte se, někomu zavolejte, zůstaňte na místě a zkuste se zorientovat v prostoru. Teď už víte, jak na to s mobilem, přírodě, ve městě a dokonce i v noci. Když se ztratíte, tak nepanikařte. V Česku vám pravděpodobně nic vážného nehrozí. A dřív nebo později se někde objevíte. Horší by to bylo třeba v poušti. O tom povídá můj o něco zkušenější kolega, šéf britských skautů a ambasador světového skautingu Bear Grylls. Vznášíme se asi 30 metrů nad pouští. I z této výšky cítím, jak je poušť rozžavená. Dole je jako v peci. Teď už víte, jak se ve světě neztratit. Tak cestujte, poznávejte, užívejte a ahoj.